Dobrý den všem. Vězení je instituce, ve které se nikdo nechce ocitnout. Je to děsivé a strašné místo, ve kterém panuje brutalita. Existují však věznice, které jsou natolik strašidelné, že by se jim vyhnul i ten největší zločinec. Podívejme se do těchto míst. Představíme vám nejděsivější věznice, kde jsou drženi ti nejnebezpečnější zločinci. Věznice Bang Kwong. Věznice s maximální ostrahou v provincii Nonthaburi na severním předměstí Bangkoku. Patří mezi 10 nejhorších věznic na světě. Je známá také jako Bangkok Hilton podle stejnojmenného australského televizního seriálu s Nicole Kidmanovou v hlavní roli. Toto zařízení je proslulé přeplněností a pekelnými podmínkami pro odsouzené. Jsou zde drženi vězni odsouzení k trestu smrti před jeho vykonáním a odsouzení k dlouholetým trestům od 25 let po doživotí. V této věznici si odpikává trest mnoho cizinců. Naprostá většina je zpravidla vězněna za pašování či přechovávání drog. Věznici postavili Číňané ve 30. letech 20. století. A většina pravidel zavedených před 100 lety platí dodnes. Nejnázornějším příkladem jsou ocelová pouta na nohou vězňů. Každý vězeň je nosí první 3 měsíce a zločinci odsouzení k trestu smrti jsou spoutáni trvale. Od této praxe bylo oficiálně opuštěno až v roce 2013, ale někteří vězni stále okovy nosí. Carandiru. Je brazilská věznice, jeden z největších vězeňských komplexů v Jižní Americe. Nachází se v São Paulo. Věznice je proslulá jako nejúděsnější nejen v Brazílii, ale i na světě. Hrůzy, které se za zdmi této věznice odehrávaly, si dovedou představit jen ti, kteří si zde odpikávali svůj trest. Jednu dobu zde bylo drženo asi 10 000 vězňů. Historie tohoto zlověstného vězení je notoricky známá. V roce 92 zde došlo k masakru, při němž bylo zabito 111 vězňů. Počet obětí masakru v Carandiru a soudní proces, který se táhl více než 20 let, vyvolali mezi obyvatelstvem bouři nevole. V roce 2002 byla věznice uzavřena a zbourána. Z Carandiru zůstal jen jeden blok jako muzejní exponát. Na místě vězeňského komplexu byl následně vybudován park. Kamity. Věznice s nejvyšším stupněm ostrahy se nachází v keňské metropoli Nairobi. Původně se počítalo s tím, že v ní bude umístěno maximálně 1400 vězňů, ale odpikává si zde nyní trest 3600 vězňů, kteří žijí v extrémně drsných podmínkách. V této věznici bylo drženo mnoho politických vězňů. Nechvalně proslulý blok G je nejhorší ze všech. Znásilňování a bití je zde na denním pořádku. Lidé v tomto bloku navíc žijí v nelidských podmínkách. Vězni musí každý den nosit kbelíky s vodou, protože zde není žádný spolehlivý zdroj vody, což znamená, že udržovat základní čistotu a hygienu je naprosto nemožné. Z Kamity se člověk může dostat živý jen po vážném psychickém onemocnění. La Sabaneta. Tato věznice se nachází ve městě Maracaibo ve Venezuele. Na 150 vězňů připadá pouze jeden dozorce. Věznice byla navržena pro 15 000 osob, což venezuelským úřadům nebrání v tom, aby zde drželi 25 000 trestanců. Podmínky jsou odporné, cely jsou přeplněné a tisíce lidí jsou nuceny spát v provizorních houpacích sítích. Hygiena je naprosto neznámým pojmem. Nemoci jako cholera jsou neuvěřitelně časté, protože zde chybí základní hygienické podmínky. Ve věznici bují korupce. Bohatší vězni uplácejí dozorce, aby jim ve vězení zajistili lepší podmínky. Mohou si koupit velkou celu, vydatnou večeři, zatímco chudší vězni jsou odsouzeni k nuzné existenci. V roce 1994 došlo ke krvavému masakru mezi dvěma znepřátelenými gengy. Zemřelo při něm 108 vězňů. Věznice El Rodeo. Nachází se ve Venezuele a je proslulá svými drsnými mravy.
je přeplněná, vězňů je zde třikrát více, než se plánovalo, a vládnou zde vězeňské gengy. Jejich členové patřili na svobodě k různým drogovým kartelům, zatímco vyvězení se spojují do klanů, aby se postavili správě věznice i ostatním vězňům. Jednou z nejznámějších událostí spojených s touto věznicí byla skutečná válka, kterou mezi sebou rozpoutaly vězeňské gengy 12. června 2011. V důsledku toho se moci chopily gengy a navzdory podpoře venezuelské armády se úřady měsíc snažily získat vězení pod kontrolu. Vězni na vojáky stříleli z pistolí, pušek a dokonce i z kulometu. Nakonec se teprve po dlouhém vyjednávání a ne bez pomoci mafiánských bosů podařilo dohodnout s gengy, že předají moc vězeňské správě. Poté bylo 830 osnovatelů vzpoury převezeno do jiných venezuelských věznic a tři ředitelé věznic byli stíháni za korupci a zatčeni. Centrální věznice ve Vladimiru. Slavná věznice v Ruské federaci existuje od roku 1783. Původně sloužila k věznění nejnebezpečnějších zločinců, politických vězňů a recidivistů. Carevna Kateřina II. Ji nechala postavit speciálně pro politické vězně a tato tradice zůstala zachována i v sovětské éře. Bylo to místo, kde si odpikávali trest nepřátelé lidu a osoby podezřelé z protisovětské činnosti. Je zajímavé, že centrální není lidový název, který by si vymysleli vězni, ale zcela oficiální název centrálního vězení v Ruské impérii. Minimální trest odnětí svobody v této věznici je 10 let, ale mnoho vězňů je zde drženo na doživotí. Podmínky ve věznici jsou přirovnávány k ruským věznicím, kde jsou vězni vystaveni mučení. Vězni jsou často denně biti, a to jak dozorci, tak ostatními spoluvězni. Jeden vězeň dokonce napsal dopis s použitím vlastní krve, ale bez kýžené odezvy. Vězni, kteří se snaží bránit, se ocitají v ještě horší situaci než ti, kteří to ani neskoušejí. Guantanamo. Nejznámější americká věznice pro zvlášť nebezpečné zločince a teroristy se nenachází na území Ameriky, nýbrž na Kubě. V roce 1932 se pronájem jejího území stal časově neomezeným. Předtím činil poplatek 2000 pesos ročně. Samotná věznice je v provozu od roku 2002 a od té doby prošlo 700 až několik tisíc osob. Bývalí vězni tvrdí, že byli vystavováni brutálnímu mučení, aby prozradili požadované informace. Výslechy trvaly až 12 hodin. Během nich jim byl odepřen přístup na toaletu, byla jim pouštěna ohlušující hudba a byli brutálně biti. Na území Guantanama se nachází také tábor X-Ray, kde jsou umístěni váleční zajatci Talibanu. Vězni jsou zde drženi v kovových sítích, které jsou za deště zakryty průhlednou fólií. Jsou zde vytvořeny všechny podmínky k tomu, aby byli bojovníci psychicky i fyzicky zlomeni. Věznice Pelican Bay s maximální ostrahou se nachází nedaleko města Crescent City v Kalifornii ve Spojených státech. 111 hektarů půdy zde slouží k věznění nejnebezpečnějších kalifornských zločinců. Věznice byla otevřena v roce 1989 v odlehlé lesnaté oblasti daleko od velkých měst. Původně bylo zařízení určeno pro 2550 vězňů. Od roku 2006 je zde umístěno 3301 vězňů, z nichž téměř všichni patří do kategorie nejnebezpečnějších zločinců. Vězni jsou v izolované celé zavřeni 22,5 hodiny denně a na malé nádvoří mohou vycházet pouze na hodinu. Největší dominantou věznice je budova ve tvaru písmene X, kde je v naprosté izolaci drženo 1300 nejtěžších zločinců. Ve věznici proběhlo několik hladovek a dokonce byly podány žaloby proti nelidským podmínkám na samotce. Ale vězeňský řád zůstává zatím beze změn. Věznice Tadmor nachází se nedaleko starověké Palmíry v Sýrii a byla v roce 2015 zničena teroristy Islámského státu. Přesto dodnes drží světový rekord v mučení a popravách. Za zdmi této věznice byli lidé tráveni jedovatými látkami, omamováni tvrdými drogami, věšeni za nohy, mučeni hladem a žízní a zabíjeni všemi možnými způsoby.
V červnu 1980 nařídil prezident Hafiz al-Assad zabít všechny vězně jako odvetu za atentát, který na něj spáchali členové muslimského bratrstva. Masakr, který trval 2 týdny, si vyžádal 800 až 2400 mrtvých vězňů. V roce 2001 se aktivisté bojující za lidská práva zasadili o uzavření Tadmoru, ale v roce 2011 byla věznice znovu otevřena. Podmínky za vlády prezidenta Bašára Asada se nijak neliší od těch, které zde panovaly za jeho otce, ačkoliv se podařilo zabránit masovým popravám, alespoň prozatím. Gitarama. Jedná se o centrální věznici v Kigali, hlavním městě afrického státu Rwanda. Samotná věznice je určena pro 500 vězňů najednou, ale v průběhu let se zde podle různých zdrojů nacházelo 6 až 8 tisíc vězňů. Některé cely jsou zděné místnosti o rozloze pouhého metru čtverečního. Tyto cely nemají strop, nejsou v nich zajištěny základní hygienické a životní podmínky. Vzhledem k jejich malé velikosti nemají ani postele a lidé musí spát ve stoje nebo v sedě. Nedostatečné zázemí a vysoká přeplněnost vedou k nehygienickým podmínkám a v důsledku toho k hromadným onemocněním. Nedostatek možností sedět nebo ležet vede pak k onemocnění nohou. Skutečnost, že si tam lidé musí ulevit a nadále stojí ve výkalech, vede k šíření infekcí a následným amputacím končetin. Věznice na Riker Island. Špinavá, nebezpečná, ponurá, depresivní. Tak mluví vězni o věznici Rikers. Je to druhá největší věznice ve Spojených státech a je proslulá kulturou násilí, kterou pracovníci tohoto nápravného zařízení aktivně podporují. V průběhu let se objevovaly zprávy o týrání vězňů. Dozorci byli vězně, porušovali lidská práva a byli obviňováni ze sexuálních deliktů. Situace se v průběhu let zhoršovala, zatímco státní správa před porušováním předpisů zavírala oči a nelidské podmínky byly považovány za normu. Bývalí vězni tvrdí, že životní podmínky zde zůstávají hodně za očekáváním. Není zde klimatizace ani topení, neustále se zde prohánějí krysy a myši a jsou zde vši a šváby. Ani nyní není možné věznici uklidit a vyčistit. A to je pro dnešek vše, přátelé. Pokud vás video zaujalo, napište komentáře a brzy opět na viděnou.